Co máš? Proteinátor, slevový kód Ondra. Jdu zkusit s těma sluchátkama. Že já vás vítám u dalšího videa, klasicky v autě. Co se bude dneska dít, kromě toho, že neslyším nic okolo, slyším jenom ticho ze sluchátek. Tak co se bude dneska dít? Já budu mít trénink, konkrétně dneska trénink zad. A s vámi bych si rád něco řekl. No, já jsem teď musel na chvíli zastavit, vyndat si ty sluchátka a uvidíme, nějak to zkusím ještě poštelovat, protože se mi nechce prostě kupovat mikrofon za x tisíc, že jo. Ale o tom se dneska bavit nebudem, co jsem s vámi chtěl probrat. Tak za prvý chci vám hrozně poděkovat za prvních 100 odběratelů na YouTube. Já jsem se ráno zbudil, večer jsem na to ještě koukal, bylo tam 83 a ráno jsem se zbudil a bylo tam 93, potom jsem jel do Prahy, teď po cestě 96 a pak když jsem dojel, jako ráno po 5 minutách, jsem na to vykouknul 102. Takže hrozně moc děkuju, hrozně si toho vážím. Vážím si taky toho, jak si teď jedete moje videa, protože ty poslední videa mají docela úspěch. Rád bych teďka ještě jako připomenul, že minulý video ze závodu máte tady, samozřejmě už na kanále. Je to vlastně video jedno asi z nejemotivnějších mých zážitků v životě. Za první zatáhnutý 3 kila, za druhý prostě skvělý lidi, co jsem tam měl s sebou. No prostě koukněte se na video, je to úžasný, samozřejmě ne všechno je v tom videu, protože prostě dost těch zážitků se ani netočilo samozřejmě. Takže děkuju za podporu na YouTube, děkuju za podporu všude lidi, co mi píšete. No a mě bude začínat, nebo už v podstatě začal off-season, což znamená, já jsem si letos zatím odjel dvoje závody, byl to Trutnov a byl to teď Most. Momentálně budu na přibližně 2 měsíce vysazovat. Mě znáte, víte, na čem jsem byl, není to nic extra. Ale jako příští video, myslím, že už jako příští video se můžete těšit na tohleto video, na tohleto téma. A to vám o tom chci něco říct a zároveň už chci potom konečně rozjet i svoje Hero Hero, kde se na tohleto téma budu bavit trošku víc i s přidanou hodnotou, nebudu tam dávat jenom nějaký prostě něco, abych z vás tahal prachy. Ale o tom si řekneme příště. Dneska je čeká trénink. Vy si teďka budete moct užít naplno můj trénink. Asi si dám něco těžšího, asi si dám nějaký PR-ko. Asi ne, ale uvidíme, co dneska padne. Thank you.
alkoholický to. Dobrý. Že proteinátor, slevový kód Ondra. Chce nějak ještě to tady uzavřít, to video, a nevím jak. Prostě konec. Že jo? Mhm. Tak aspoň mi řekni, kam jedeme.